OK, já tě tady vítám u dalšího videa. No a dneska lidi si, dneska to bude speciál za 65 odběratelů. Dneska si koupíme tuto oferku level 125 pack, takže já ho nebudu obkecávat, jdeme na to. Yes lidi, máme tady 150 gemů, 2000 coinů a máme tu megaboxy. Pět. Nevadí, první megabox. Z prvního megaboxu nám bohužel nic nepadlo. To byla další pětka. Máme tu šanci. Pět. Další megabox. Yes! Šest! Pojďme lidi na to. Tři, dva, jedna. Byron! Byron! Yes lidi! Yes! Kámo, ty jsi nám unikal. Ne ani tak dlouho, takže konečně to tu máme. Máme Byrona lidi, yes! Takže... Lidi, dnešní video bude hodně nadopaný. Koupíme si Royal Agent Colta! Ale tím ještě nekončíme. Dneska si koupíme i Brawl Pass. Yes! Ale ještě si tady klejmím skin na Daryla. Dnešní video je mega nabušený. Dneska jsem si to opravdu užil. Já nevím, jestli má teďka Power od Byrona, nebo... že já si to dám podle Power Level. Jo, když tak mám šilenou rank 25. Z Minibacterix jsem to pušil. Tak. Power Level. Máme tu Penny, která by mohla jít. A Taru. Koho tam dám dřív? Rozhodně Taru. A nějaké coiny se budu šetřit, já to nechci úplně všechno utratit, všechny moje coiny. Tady ještě nějaké máme, takže si je klejmnem. Skybrolopásové coiny. Mám tady ještě pimpek lidi. Tyjo, tady je coinu, super. Mám tady pimpek, ok. Pojďme, nějaký legendární pin. Takže smutný pin na El Prima, smutný pin na B a hezký a rare pin na B, tak. Lidi. Yes. Máme Byrona. Takže já bych si ho dal do profilovky. Tak. Za chvilku budeme mít i Ravce, takže to bude ještě o to lepší. A pravděpodobně nám ještě padne Colette. Tak, dáme se do profilovky. Takže už bych to tady pro dnešek pomalu končil. Pokud se ti dnešní video líbilo, tak tady určitě nezapomeň zanechat like. Hoďte raketu lajku, je to speciál za 65 odběratelů, takže tady dej ten like. Odběr, zvoneček, sdílej toto video. 75 odběratelů, bude zase další speciál. Takže dej tam ten odběr do dalšího videa. Čau.